Aplikace GP Analytics zobrazuje karetní data z platebních terminálů od Global Payments a také z platební brány GP WebPay. Pojďme se podívat na vaše pobočky a porovnat je mezi sebou. Porovnávat můžete všechny pobočky a e-shopy, které máte u Global Payments evidované pod svými IČO. Vlevo v části pod logem Global Payments klikněte na ikonu grafu Analytics a zvolte možnost Porovnat. Vyberte si minimálně dvě pobočky, pro které chcete data zobrazit a porovnávat je. Vyberte časové období, které vás zajímá. V přehledu v horní části obrazovky máme zobrazené místo s nejlepším a nejhorším výkonem, jak podle nových, tak podle vracejících se zákazníků. Můžeme si zvolit vyhodnocení podle hodnoty tržeb nebo počtu návštěv. V části srovnání provozoven vidíme v přehledné tabulce všechny pobočky vybrané pro porovnání. Vidíme, které provozovny jsou nejvytíženější a které méně. Také vidíme, které provozovny vydělávají nejvíce a na jaké úrovni se pohybuje hodnota nákupu zákazníka. Provozovny si můžete seřadit podle jakéhokoliv sloupce. Stačí kliknout na záhlaví sloupce. Reporty z aplikace si také můžete vyexportovat kliknutím na tlačítko Export. Díky porovnání poboček můžete zvyšovat výkon celé své firmy. Slabší pobočky se mohou učit od těch nejlepších, co a jak dělat jinak, aby se výkon zlepšil. Lze třeba rotovat personál, aby ti nejlepší prodejci naučili své kolegy, jak zvednout hodnotu nákupu. Možná za úspěchem stojí poloha provozovny, rozmístění zboží nebo třeba jiný sortiment. Pokud jsou pobočky dlouhodobě nevýkonné, zvažte nové formy podpory prodeje, přesun pobočky či obměnu sortimentu.